Po úvodní instalaci a vytvoření zálohy si teď ukážeme, jak Trezor Suite přizpůsobit vašim potřebám. Projdeme si základní nastavení od jazyka a měny až po síťové připojení přes Tor, barevné schéma, aktualizace a také práci s účty a kryptoměnami. První věc, kterou si v aplikaci nastavíme, je jazyk a měna. V levém horním rohu aplikace klikneme na ikonu ozubeného kolečka Nastavení, poté Aplikace a Lokalizace. První možnost, kterou můžete upravit, je jazyk rozhraní. Trezor Suite podporuje několik jazyků, včetně češtiny, takže si můžete aplikaci snadno přepnout. Hned pod jazykem najdeme měna, tedy výchozí měnu pro přepočet hodnot kryptoměn. Zvolit můžete například českou korunu, euro, dolar nebo jinou podle vašich preferencí. Tato volba nemá vliv na vaše transakce, slouží pouze k přehlednějšímu zobrazení hodnot. Nechybí ani možnost zobrazení bitcoinových jednotek, kde máte na výběr mezi Bitcoin a Satoshi. Chvíli na skok Trezor Suite aplikaci na mobilu. Stejné možnosti najdete na telefonu v menu Nastavení, Obecné, Předvolby, nyní už včetně možnosti zapnutí češtiny. Další užitečnou funkcí jsou popisky, které vám umožní přidávat poznámky, názvy a značky k účtům nebo jednotlivým transakcím. Díky tomu se v peněžence snadno zorientujete. Můžete si označit účty podle účelu, klienta nebo projektu. Například úspory, investice nebo firemní účet. Popisky se ukládají šifrovaně a nikdy neopouští vaše zařízení. Trezor Suite také podporuje přihlášení pomocí biometrie, včetně Face ID, Touch ID a Windows Hello pro rychlé odemčení aplikace. Jedná se o volitelnou bezpečnostní vrstvu, která slouží k tomu, aby nikdo cizí nemohl otevřít aplikaci na vašem počítači a vidět citlivé informace, jako jsou zůstatky, seznamy účtů a další. Důležitou funkcí z pohledu soukromí je Tor, který anonymizuje síťové připojení tím, že přesměrovává komunikaci přes šifrovanou síť serverů. S touto funkcí jsme se setkali již při zakládání Trezor Suite, ale můžeme ji kdykoliv aktivovat v nastavení později. V ochraně osobních údajů najdeme položku Tor a zaklikneme tlačítko On. Po zapnutí se v dolní části aplikace zobrazí ikona cibule, tedy potvrzení, že Tor běží. Počítejte jen s tím, že se načítání může mírně zpomalit, což je dáň za vyšší anonymitu. V části aplikace můžete také přepínat mezi světlým a tmavým režimem. Trezor Suite si motiv pamatuje, takže po každém spuštění zůstane vaše volba zachována. Tmavý mód je oblíbený zejména při práci večer nebo při natáčení, kdy neruší světlem z monitoru. Velmi důležité jsou také aktualizace. Úplně dole v sekci aplikace zkontrolujete, zda máte aktuální verzi aplikace Trezor Suite. Pokud je dostupná novější verze, Suite vám ji nabídne automaticky nainstalovat, případně můžete povolit automatické aktualizace bez vašeho zásahu. Aktualizace obsahují nejen nové funkce, ale hlavně bezpečnostní opravy, takže doporučuji mít vždy nejnovější verzi. A naposled nám zbývá si nastavit kryptoměnové účty. V levém panelu aplikace vidíte vaše účty rozdělené podle kryptoměn. Trezor Suite podporuje různé kryptoměny, například Ethereum, Litecoin nebo Zcash. Další účty přidáte kliknutím na znaménko plus a vyberete kryptoměnu. Každá kryptoměna má vlastní účet, adresy i historii transakcí. Pokud potřebujete oddělit například osobní a pracovní prostředky, můžete vytvořit více účtů pro jednu měnu a pomocí popisků je oddělit názvy, třeba Bitcoin 1 a Bitcoin 2. Aplikace nám momentálně nedovolí vytvořit si nový účet v rámci nativní Segwit adresy, jelikož jsme si na peněženku zatím neposlali žádné prostředky. Jakmile to uděláme, tato možnost bude již fungovat. Nyní však můžeme vytvořit například účet s taprootovou adresou, který vidíme úplně dole. Nativně se však v Trezoru setkáme s adresou typu Segwit, která oproti jiným umožňuje nižší poplatky, je více kompatibilní a poskytuje lepší ochranu proti kvantovým počítačům. Každý z těchto účtů se generuje ze stejného seedu, ale má své vlastní klíče a adresy. Pro více typů se podívej na Atlas Bitcoinera na štosuj.cz/atlas. V dalším videu se zaměříme na práci s danými účty konkrétně a ukážeme si, jak přijmout Bitcoin na svou peněženku. Ahoj!